Vítám vás u sledování dalšího vydání Karvinského expresu. Připravili jsme pro vás reportáž z výstavy Pavla Lakomého a také se zastavíme na akustickém koncertě, který se konal na Lodičkách. Policejní preventisté se v Karviné zaměřili na dospělé cyklisty. Netýká se jich zákonná povinnost mít při jízdě přilbu, přesto jim je kvůli jejich bezpečnosti doporučována. Preventivní akci nazvané Na kole jen s přilbou si policisté vybrali místo u Karvinského moře, kam za odpočinkem přes prázdniny míří spousta českých a polských cyklistů. My se snažíme nabádat cyklisty, aby používali přilbu při jízdě na kole i nad zákonem stanovenou povinnost 18 let. Z toho důvodu, že ten cyklista je prostě zranitelný účastník silničního provozu, jeden z nejzranitelnějších, a ty následky těch nehod bývají mnohdy fatální. Přilbu nepoužívá většina starší generace cyklistů. Na otázku, proč zní často stejné argumenty. Nejčastěji se setkáváme s tím, že měli jako tendenci nebo snahu si ji pořídit, ale ještě jim to nevyšlo a že si to pořídit chtějí. Ale jsou tady i odpovědi, že se jedou projet jenom na kousek, na chviličku, a tím pádem jako za chvilku budou doma a jim se nic nestane. Snažím se ji teď už sehnat a tak. Budu nosit, samozřejmě. Beru si to k srdci, fakt si to beru, někoho oloupím o tu přilbu. Nebo mají to děti, to mají ve sklepě a zbytečně to tam leží. Tak si to vypůjčím na ten do konce roku. Jsem zvyklý jezdit bez přilby, beru si to k srdci, ale mě si tu přilbu budu nosit. Já jsem strašně tvrdohlavej, takže nevím, to je nepohodlný to je. Ty přilby jsou opravdu důležité, nebo to je to minimum, co by člověk měl. Samozřejmě kolo v pořádku, aby bylo, a přilby a nechápu ty, kteří vlastně jezdí s dětma, a kolikrát vidíme, že nemají ani ty děti ty přilby, což tomu fakt nerozumím. No. Nevěděl jsem, že i na kolo bych se musím nosit helmu. Přilbu by si měli cyklisté nasadit, i když je čeká jen krátká jízda, třeba za nákupem. Stát se může cokoliv, i když člověk vyjede z baráku, tak se může stát těsně před barákem něco. Může to být i o tom, že to nemusí zavinit samotný cyklista, ale právě proto je dobré tu přilbu mít, protože musím počítat s tím, že já třeba můžu dodržovat ty pravidla, nicméně někdo je dodržovat nemusí a já potom budu zraněný právě díky nepozornosti třeba řidiče motorového vozidla. Policisté si také všímali, jestli cyklisté jezdí správně po komunikacích. Někteří chodci i cyklisté s tím mají problém, protože zrovna tady kousek od nás je dopravní značka, která rozděluje a jasně ukazuje, který pruh je pro cyklisty a který je pro chodce, ale ti lidé to prostě nevnímají, a přestože ta značka je nejenom svislá, ale i vodorovná, tak ti cyklisté jezdí tam, kde mají být chodci, a chodci chodí tam, kde mají být cyklisté. Policisté proto všem radí, aby byli lidé při své cestě ohleduplní a užívali tu část komunikace, která jim je určená. Mnohdy se stává, že právě ti chodci využívají chůzi, ty cyklostezky, ti cyklisté se jim nemají kde vyhnout a potom dochází ke kolizím. A rovněž cyklistům bych vzkázal, aby prakticky mírnili svoji rychlost, protože když jedou mezi chodci, tak musí počítat s vběhnutím nějakého chodce, třeba malého dítěte, do vozovky, do jeho dráhy, a taky můžou být potom ty následky i pro toho chodce, i pro samotného cyklistu fatální. S cyklisty se preventivně v terénu chtějí policisté potkat ještě v tomto roce několikrát. Ve výstavních prostorách knihovny v Karviné Frištátě momentálně probíhá výstava obrazů umělce Pavla Lakomého. Prohlédnout si jeho díla můžete do konce července. Karvinská klavíristka Vanda Měch otevřela několika známými skladbami výstavu známého výtvarníka Pavla Lakomého. Pavel Lakomý má za sebou již značnou řadu výstav. Ta v Karviné byla v pořadí 93. Sem do knihovny ve Frištátě přivezl svou tvorbu z posledních let. Není to monotematický, já maluju obrazy. Já říkám, že mám ukecaný obrazy, že jsou to příběhy vlastně. Možná i takový duševní striptýz, který naštěstí každý nepřečte teda. Když to úplně zjednoduším, tak mě napadne název obrazu a pak teprve přemýšlím, jak to stvárnit a dát tomu vlastně tvář, tomu nápadu nebo tomu názvu. Jako no. Nejbližší mu je olejomalba. Tou tvoří většinu svých obrazů. Akryl používám vlastně víceméně jako podmalbu nebo jako pomůcku, která rychle schne, takže to, ale olej je
z 98%. No. Pavel Lakomý se v mládí zaměřil na hudbu, ta se mu pak začala prolínat do obrazů. V 90. letech se pak zcela věnoval malování. Je to dost depresivní, když si to člověk takhle začne sumírovat. Já se nerad otáčím, já spíš radši koukám dopředu. I když už má Pavel Lakomý za sebou desítky výstav, a to nejen u nás, ale i v zahraničí, tady v Moravskoslezském kraji vystavuje poprvé. Já jsem hrozně rád, že jsem vlastně poprvé tady na severu Moravy, protože já jsem teď zrovna se o tom bavil, že jsem udělal vlastně kolečko okolo republiky, dá se říct, jako jo, že byl jsem až v Mariánských Lázních, jsem měl výstavu ve Znojmě na náměstí, jo, v Domu umění, u Bolka Polívky divadle. No, za 93 výstav toho zažijete hodně, jako no. A samozřejmě jsou tam i od Hamburku, Cáchy jsem měl teď naposledy výstavu 2019, ještě těsně před covidem, tak jsem měl v Cáchách, úžasné město, teda jinak, no. Ale na obrazy to musí každý si udělat názor úplně sám. Prohlédnout si obrazy Pavla Lakomého může veřejnost do konce července. Výstava je prodejní. Jeho obrazy najdete i v kalendářích, které jsou na výstavě také k dispozici. Na závěr nás čeká ještě jedna reportáž. Zastavíme se na Lodičkách, kde se konal jeden z pravidelných akustických koncertů. Další povedený projekt, který se setkal s nadšením u veřejnosti, má na svém kontě iniciativa do Kořán. Pravidelně začala pro návštěvníky oblíbeného areálu Lodičky pořádat večery nazvané Akustika. Kdokoliv, kdo ovládá nějaký hudební nástroj, se tady přidává k ostatním, aby společně zahráli lidem známé české písně. Hrajeme průřez vlastně česko-slovenskou tvorbou, nějaké zahraniční hity. V podstatě to, co lidi mají rádi, si zaspívají nějaké táborákové písničky. Tenhle ten nápad to udělá veřejně, to se setkalo s velkým nadšením, jezdí nám tady lidi nejenom z Karviné, ale z blízkého okolí, takže to má stoupající tendenci a těšíme, kam to půjde dál. Hlavním tvůrcem večerních akustických koncertů je Tomáš Hercik, který dal tomuto komunitnímu projektu duši. Máme vlastně akordy a texty na, vlastně jako na obrazovce. To znamená, že lidi vidí, co zpívají a vidí akordy, jako ty muzikanti, takže si to nemusíme tak pamatovat. My jsme jako spojili vlastně nějaký moderní IT svět v vozovkách s tím, jako s tou tradicí hrát u ohně, opět si klobásky. K muzikantům se postupně přidávají další a další hráči a přibývají i jiné nástroje, třeba housle, ukulele nebo kachor. Přidat se mohou příště i další, co třeba zkouší hrát jen doma, ale i profesionální muzikanti. Takže tímto zveme Nohavicu, ať přijde za náma. Nemá to daleko přece z Ostravy, že jo? Setkání teďka máme každý měsíc, vyhlášené teďka dva termíny, je to 16.8. v pátek a pak 29. v pátek. Lodičky do té doby ale ožijí dalšími akcemi. Ta nejbližší se koná už tuto sobotu. Tuhle sobotu tady bude Oldies Party, vystoupí kapely Lunetic a Holky. Celým večerem nás bude provázet Lumír Moškovský. Máme určitě připravený bohatý doprovodný program, ať už to jsou dobové herní automaty a určitě lidé se nemusí ostýchat vzít si devadesátkové oblečení na sebe. Jsme na konci, díky za pozornost a těším se na viděnou s vámi opět příště.